Ahoj, já vás tady zdravím. Na konci písničky, pokud si to dokoukal, tak si něco poslechneš. Prázdno tam. Pro svýho fanouška, co vždycky ocení to, že tady mám pivo, neplacená reklama, ale já si zase na tvoje zdraví dám. A kurňa, jak je to pěkně vychlazený, ty vole, po celým dňu jsem se na to úplně kachil. No pecka, pecka, super, ale tohle je písnička prostě od Dogy, to snad pár lidí určitě bude znát, ale je tak slavná prostě jako ty jejich fakt jako vály jako svině, to přece jenom taková prostě pomalejší songa. No já si tady musela jako hodit fusekli, dát fusekli hodit přes telefon, protože vole, mi to tady nějak blbě snímalo zvuk, takže teď tady mám místo jakoby ty clony, když si jako zpíváš, máš mikrofon a před tím mikrofonem máš jakoby ten píčus, vole, co vypadá jak silonka natažená, vole, prostě přes ten kruh, tak já mám tady takhle nataženou ponožku, pičo, vole. Vypadá to fakt hrozně komicky. Ale ty vole, věř nebo ne, jako ono to na ten zvuk má, ty vole, sakra vliv. Neuvěřitelný. Ono to úplně, vole, víš co, ponožka za 20 korun ti vynahradí, vole, ty molitany, vole, akustický, do každého rohu v hodnotě třeba 3000, prostě. To je pecka. Samozřejmě už to nenahradí zbytkovou kvalitu tohohle videa a tak dále, já vím, ale musím si poradit i v těch nejskromnějších podmínkách, což se mi doufám teďka povedlo, takže tu máte, kochejte se, bavte se tímhle tím, jestli se vám to teda jako hodí k něčemu, jako k nějakému pobavení, já nevím, netuším, každopádně doufám, že se zase uvidíme u dalšího videa. A to si myslím, že se asi stane brzo, protože momentálně nahrávám jednu docela hodně, nebo spíš jako dost těžkou písničku. All My Days se jmenuje, ta písnička. Už jste někdo viděli Real Steel, jakoby ocelovou pěst, jak tam boxou, ty boxeři. Tak hnedka na začátku toho filmu, jak ten vlastně, teď jsem zapomněl kurva jeho jméno do píči, ten, co hrál Wolverina. To je prostě jedno, tady ten herec, co tam prostě hraje, tak tam hraje písnička, jak on jede v tom nákladňáku. Ta písnička. To je ona, to je právě ten song.
Takže ten se teďka učím. Je to kurva těžký jako prase nahrát to na kytaru, ty vole. Vůbec naučit se. Já jsem se půl hodiny učil intro. Intro, který trvá, vole, 20 vteřin jsem se učil. Půl hodiny. Pak jsem zjistil, že to intro je úplně k hovnu, tak jsem se na to vysral. A zbytek písničky jsem měl naučený už pak, jako dalo by se říct, za chvíli. Ale bohužel je tam problém v tom, že kombinace hry na kytaru s vybrnkáváním a toho frázování těch slov je hrozně po piči. Ten, co to složil, ten to prostě má v merku, protože takhle hraje prakticky celý život, se takhle učí a tak to prostě jako sám ještě k tomu složil, takže ten ví, že jo, kam šahnout a co je, jak a je mu to přirozený, ale mě prostě ne. Takže to bude nějakou dobu trvat, ale hodím vám to sem a myslím, že to bude pecka. Bude to jedno z nejtěžších videí, který vůbec jako, asi dalo by se říct nejtěžší a nejvíc jako věnovaná písnička, jako který jsem se nejvíc věnoval, abych se ji naučil. Bude úplně, doufám teda, jako, že to bude mít dobrý ohlasy, protože ty vole jinak už nevím. Jako, fakt nevím, takže dost už okecávání, děkuju vám za to shlédnutí. Už se blížíme na krásných 400 odběratelů, hele. Je tam 380, už doháním na Vertiga, ale z toho mám radost. I když to já, on je zase slavnej v jiných směrech. Ale jo, tak jako z něčeho radost mít musím, takže já vás zdravím, opatrujte se, užijte si stukurveního Valentína zítra, nebo dneska, já nevím, kdy se díváš. Možná už si to prošvíchá, je sobota. Možná ani nevíš, že už je neděle, vole, protože si to všechno prochlastal, to je věc. Každopádně doufám, že si to užijete, užili jste si, nebo že prostě to máte v píči jako já třeba. Mně nic jiného nezbývá, sorry, jako. Mějte se pěkně a zatím čau.